vezilo jedno malé dievča. Kdo by neznal a nechtěl prozkoumat tajemná stínadla, a to samozřejmě po boku pětice hochů z klubu Rychlých šípů. Knižní dílo Jaroslava Foglara ovlivnilo hned několik generací dětí natolik, že jeho příběhy dodnes zůstávají živé a opředené mnohými tajemstvími. Na divadelní prkna je přenesl Robert Belan a vytvořil tak jednu z nejúspěšnějších inscenací slováckého divadla v Uherském Hradišti. A právě jeho scénář nyní zpracovali pedagogové ze základní školy v Mikulčicích. Nacházíte se v kulturním domě v Mikulčicích a co se tady děje, tak to je jednoduché. Máme tady takový projekt, absolventské divadlo se nazývá a obnáší to to, že každý rok deváťáci na konci roku se cvičí nějaké divadelní představení, které potom prezentují pro veřejnost, pro rodiče, pro bývalé absolventy. Absolventské divadlo zde funguje už od roku 2001, takže to jsem tady ještě nebyl, ale jsem spíš takový spoluorganizátor. Samozřejmě hlavní tíhu tady tohoto divadla nese na svých bedrech paní učitelka Slováková a já jí s tím tak nějak pomáhám, takže od té doby, co jsem sem nastoupil, tak právě tady toto máme na starosti my dva. Tak hlavně se na tom podílí žáci 9. ročníku, samozřejmě ne všichni mají chuť či zájem vystoupit, ale samozřejmě vždycky se pro ně najde nějaká role třeba v zákulisí, to znamená, jsou to oponáři, jsou to kulisáci, aby jsme stihli všechny kulisy přestěhovat z místa na místo, protože je to doopravdy hodně. Většinou se do toho zapojí celý 9. ročník. Vnuknul se mi otázku, kdo připravoval tak krásné kulisy, kdo chystá ty kostýmy všechny, kdo vám pomáhá? V hodinách výtvarné výchovy nebo pracovních činností se to dokáže využít i tímto způsobem. Samozřejmě v rámci osnov se žáci naučí třeba, jaké je to aplikovat barvu třeba na dřevo nebo jaké je to vůbec nějakou kulisu vytvořit. Samozřejmě je to dost náročné a některé kulisy se používají i více let, ale na každé to divadlo se většinou připraví nějaká nová kulisa a co se týká kostýmů, tak se snažíme všichni tak nějak třeba i co máme doma, tak dát k dispozici, ale žáci jsou tady tento rok i ty předešlé roky natolik šikovní, že si většinou kostýmy seženou sami. S tvůrčím nápadem mohou přijít sami žáci 9. ročníku a navrhnout, jaké představení by chtěli zpracovat. Pokud se tak nestane, přichází jim na pomoc Eva Slováková, popřípadě se poradí učitelský sbor. Každý rok vybíráme nějaké divadelní představení, nějakou divadelní hru a vždycky se to snažím uspůsobit žákům, protože vlastně ty žáky učím od 6. třídy, takže se jim snažím vybírat nějakou divadelní hru, která jim bude sedět a vlastně která je blíže i jejich humoru. Já jsem dostala do rukou knížku od Roberta Belana Normální debil. Byla jsem i na divadelním představení a dokonce jsem zhlédla i divadelní představení Rychlých šípů před pár lety a přemýšlela jsem, co by se jim tak mohlo líbit, takže mě napadly ty vlastně Rychlé šípy od Roberta Belana, který má perfektní humor. Předskokany byli prvňáčci, i tohle to máte na starosti? Ne, na starosti to má paní Čelka Makuderová. Je to tradicí, že předskokani bývají prvňáci?
Ne, není to tradicí, je to letos poprvé. My jsme se to snažili nějak obměnit, každý rok se to snažíme udělat úplně jiné, aby ty začátky byly jiné. A právě se naskytla se tato možnost, že tančelka Makuderová nacvičila s nima červenou karkulku. Červená karkulka byla super, byly rychlé šípy. Pochválíte vaše žáky? Já už jsem je pochválila, jsou úžasní. Slova chvály určitě potěší. Představení se žákům více než podařilo. Na závěr reportáže jsme se na dojmy zeptali samotných protagonistů. Ze začátku jsme byli velmi nervózní, ale myslím si, že se to dobře vyvedlo. Jo. Jakou roli si v ní hrála? Jindru Hojera. To je klučičí role, žila jsi se s klučičí rolí? Ano. A ty? Jarka Metelka. Takže taky chlapec. Mm-hmm, taky jsem to nějak zvládla. Výborně. Holky, chtěli byste hrát ještě dál to divadlo, nebo to pro vás tímto končí? Já si myslím, že jo. Jo, mě by to taky bavilo. Radosti a krásky.